Tentokrát se pokusím vysvětlit takzvaný Huygens princip. Než se dostaneme k samotnému principu, začneme opět velmi jednoduchou situací šíření postupné vlny v řadě bodů. Mezi body existuje pružná vazba a tu pružnou vazbu si můžeme představit jako pružinku. První bod se vychýlil, pružinka mezi prvním a druhým bodem se napíná, no a toto napínání pružinky pohne bodem číslo 2. V druhém obrázku se vlna posunula v té řadě a právě v tom obrázku bod číslo 4 se vychýlil z rovnovážné polohy a začíná působit přes tu pružnou vazbu na bod číslo 5. To, co konkrétně rozkmitá bod číslo 5, není bod, který byl první v řadě, ale je to ten předchozí bod, bod číslo 4. Ten napíná pružinku, ten konkrétní bod pohne bodem, který za ním v řadě následuje. Pro každý bod, který v té řadě je, vždycky tím konkrétním zdrojem, který s ním pohne, je ten bod předchozí. Pokud si tuto situaci rozkreslíme v rovině, nakreslím tedy soustředné kružnice, které vyznačují body v určitých vzdálenostech od zdroje, kde hladinu rozkmitáme, no a pohnu prvním bodem uprostřed těch kružnic. Pružinky, tedy ty vazby, které působí na sousední body do všech směrů v této kružnici, se napnou a po určité době ten první vychýlený bod pohne těmi body na této kružnici. Jakmile se pohnou body na této kružnici, začnou se napínat pružinky k té vzdálenější části, tedy k tomu soustřednému kruhu, který je kousek dál, a zase při určité míře vychýlení působí tak velká síla, že pohne dalšími body, které jsou na této kružnici. No a postupně po hladině se budou šířit kruhové vlny, které jsou dány právě tím, že se body rozkmitávají postupně v těch jednotlivých řadách. Důležité opět je tady to, že to, co konkrétně rozkmitává tu jednu kružnici, jsou body na té kružnici předchozí. Tento efekt samozřejmě platí obecně. No a popis tohoto jevu právě je ten zmiňovaný Huygens princip. Tady máme libovolnou vlnoplochu, dejme tomu, že od bodového zdroje doběhlo vlnění do této kulové vlnoplochy a Huygens princip říká, že každý bod této vlnoplochy, do kterého dospělo vlnění v určitém časovém okamžiku, se stává zdrojem elementárního vlnění pro ty body, které s ním bezprostředně souvisí. A tato elementární vlnění se budou sčítat. Kolem každého bodu tedy můžeme nakreslit malou elementární vlnoplochu a výsledná vlnoplocha, která se objeví, bude dána vnější obalovou plochou všech elementárních vlnoploch, které se tady vytvořily. Huygens princip můžeme použít i pro vysvětlení běžných jevů, které se projevují při šíření vlnění, například pro ohyb vlnění na překážce. Tady vyznačíme rovinné vlnoplochy a v cestě vlnění stojí malá překážka. Na úrovni té překážky vzniká také rovinná vlnoplocha, ale za překážku se vlnění dostat nemůže. Každý bod té poslední vlnoplochy, která se vytvořila, se stane zdrojem elementárního vlnění a to se z toho bodu bude šířit v elementárních vlnoplochách. Nakreslíme malé kružnice, ty reprezentují elementární vlnoplochy a vlnoplocha v následujícím časovém okamžiku je vnější obalovou plochou těchto elementárních vlnoploch. Už na první vytvořené vlnoploše vidíme, že vlnění se dostalo kousek za hranu té překážky. No a nakreslíme-li další sérii elementárních vlnoploch kolem bodů na této vlnoploše, vznikne další obalová plocha, která opět zasahuje ještě více do prostoru za překážku. Další vlnoplochy, které se zde vytvoří, budou stále méně zakřivené, no a v určité vzdálenosti od překážky ta vlnoplocha bude opět rovinná.